And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me, I was in it. Takže ahoj, tady Michelle a já vás zdravím z Tajvanu. Nechápu, že to fakt říkám, protože Tajvan byla jedna z mých jako vesmírných destinací a je to fakt mega hustý, že jsem tady. A právě se nacházíme v Taipei, tady v tomhletom krásném komplexu. A za mnou můžete vidět, vlastně je to statue Chiang Kai-shek. Jako myslela jsem si, že to je fakt jako nějaký malý komplex, ale je to obrovský. Každopádně to by bylo všechno k úvodu a já vám to tady ukážu. Jak jste mohli vidět vlastně tu sochu toho bývalého čínského prezidenta, na jehož počest vlastně byla postavená celá tahleta stavba a on potom vlastně po občanské válce ustoupil se svojí vládou tady na Tajvan. Právě jsme dorazili do distriktu, který se jmenuje Yongkang a jsou tady přesně takové ty krásné kavárny a obchůdky, takže to tady jdeme trošku prozkoumat. Takže momentálně se nacházíme trošku dál od města, víc v přírodě a dojeli jsme na zastávku Taipei Zoo. Nejdeme ale do zoo, jedeme vlastně lanovkou nahoru na takový krásný výhled. Jsou tam i traily, je tam vlastně chrám a vypadalo to strašně krásně na těch fotkách, takže já doufám, že to bude vypadat hezky. Záběry z chrámu, který se jmenoval Zínán. Podle mě jsem asi hezčí chrám nikdy neviděla, protože wow, jako sami jste viděli, jakože úžasný. Teď se nacházíme na poslední zastávce, kam vlastně ta lanovka jede a je to... Takže to jdeme tak nějak projít, je to tady krásný, ta příroda, ty kopce, jakože fakt nádhera. No, jako upřímně, ta snídaně byla o 2 eura víc. Mohli jsme si reálně koupit prostě, nevím, nějaký sandwich než to, ale
Takže dobrý ráno tady z hotelu. My jsme teď byli na snídani, když jsme se teda úplně moc nenajedli, co byste mohli vidět, jakoby... Nevím, jestli je to úplně jakoby normální v těch hotelech, protože tam fakt byl jako malý výběr a spíš jako čínský věci, i přesto, že tam měli v popisu, že tam jsou i jakoby západní jídla v té snídani, nevím, asi mysleli ty toasty a máslo a tak. Teď máme dneska poslední den a zítra letíme ve 3 ráno na Jeju Island do Jižní Koreje. Na Jeju ostrově jsme teda, myslím, že 5 dní a potom se vracíme do Bangkoku a z Bangkoku letíme na jeden ostrov, kde strávíme 3,5 měsíce. Vlastně můj přítel má povinnou stáž v rámci jakoby školy a rozhodli jsme se teda pro Thajsko, takže se tam našel stáž a budeme tam teď vlastně 3,5 měsíce. Takže se můžete těšit na nějaký vlogy. Každopádně dneska je program takovej. Teď je skoro 12 hodin, my máme za chvilku checkout. A musíme všechny naše bágly přemístit na hlavní nádraží, kde je dáme do nějakých skříněk, protože nám to letí ve 3 ráno. Což znamená, že na letiště pojedeme asi někdy v 11. Každopádně za chvilku budeme vyrážet, budeme asi nějaké jídlo, dát ty bágly do těch skříněk a budeme se ještě projít nějaký místa, kde jsme nebyli, že se vám potom zase ozvu. Takže teď jsme dorazili tady k budově Taipei 101. Minulý měsíc tady Alex Holland, nevím, jestli ho znáte, je hodně známý tím, že vlastně leze po různých horách a to bez jištění. Tak tuhle budovu vylezl bez jištění. Bylo to vlastně live, můžete se na to podívat i na Netflixu, má to asi 1,5 hodiny. A ta budova má asi 500 metrů, takže jako teď, když to vidím, nechápu, jak to vylezlo, jako je to naprosto šílený. Každopádně my teď jdeme nahoru, mělo by to snad 15 €, tak se jdeme podívat. Mountain hike. Mělo by to být asi tak 40 minut až hodinu nahoru. Jde se vlastně po schodech a na takovou krásnou vyhlídku, jakože myslím si, že to je nejhezčí jako výhled tady. Tak uvidíme, jak náročný to bude, doufám, že moc ne. Jdeme na pizzu. Teď jsme na cestě na hlavní stanici, kde se vyzvedneme naše batohy a asi tak za 2 hodiny vyrážíme na letiště. Já se musím přiznat, já jsem prostě to čínské jídlo už nechtěla jíst, protože upřímně mi úplně nechutná. Některé ty chutě mají takový jiný a je to asi jako moje nejméně oblíbená kuchyň, takže jsem chtěla něco prostě normálního už. Každopádně já se vám asi ozvu teda až zítra ráno z Jeju. Takže vítám vás tady z Jeju. Já jsem teď 2 dny nevlogovala, protože včera vlastně celý den pršelo. Byli jsme akorát na takový krásný pláži, je to jedna z nejhezčích pláží tady na Jeju, ale bohužel nám fakt jako šíleně pršelo, byl fakt jako strašný vítr. Takže jsme tam sedli akorát do kavárny, ale jako byl to taky hezký výhled aspoň. A pak jsme vlastně byli v muzeu, protože tady na Jeju vlastně ženy, když byla válka, tak tady lovily ryby takovou vlastně zvláštní technikou, takovou unikátní, takže to bylo jako hodně zajímavé to vlastně vidět. No a vlastně když jsme přiletěli, tak ten den bylo zrovna úplně nádherně, fakt jako modro, 10 stupňů. Takže jsme akorát prošli město, sedli jsme si tam u výhledu, to bylo nádherný.
A pak jsme vlastně tu druhou půlku dne prospali, protože jsme byli úplně mrtví. Každopádně dneska jsme tady na takovým ostrově, já vám sem někam dám název, protože jsem teď zapomněla, nechci to říct špatně. No a já vás teda vezmu konečně s sebou, abyste taky něco viděli tady z toho ostrova a uvidíme se potom. Tak tady vlastně ty ženy, co jsem vám říkala, jak jsme byli v tom muzeu, tak tady loví a tamhle to oni jakoby postavili. A tady to je jejich jakoby odpočívací místo. A tady s tím vlastně loví ty ryby. Jinak po celém ostrově je Wi-Fi zadarmo. Takže máme tady normální matchu a tady to je nějaký speciální bergamot, matcha, frappuccino, tak uvidíme. Pro představu to stalo 25 000 jejich korejských bonů, což je asi 450 korun. Tak jo, jdeme tady na hike. My máme tady tuhletu youth za 2500, jinak to stojí 5000, takže aspoň nějaká sleva. Tak tenhle ten ostrov je plný pomerančů, mandarinek, se to tady všude pěstuje a je to vlastně takzvaný jakoby pomerančový ostrov. Tak právě jsme dorazili na další takový ostrůvek. Měli jsme 10 minut taxíkem a ten taxík stál 4 eura. Případně vám úplně neřeknu, kam jdeme, protože to sama nevím. Jelikož přítel plánoval tady tohleto všechno na Jeju a já jsem plánovala na Tajvan. Takže vám vždycky dám do popisku nějaké prostě informace, kde jsme, abyste věděli, kde byste tady náhodou byli, tak jaký místa navštívit. Všude na ostrově jsou tady tyhle ty sopečné sochy a mají dodávat vlastně fertility a nějakou jakoby ochranu, takže jsou to, co znamená takový jakoby stone grandfathers. Samozřejmě je tu jako dost turistů jako z asijských zemí, ale my podle mě v Evropě o tady tom jako ostrově skoro nevíme.
ze Starbucksu opět. Já teď čekám na naše matchi a na moji triple cheese bagel, která je prostě top. Každopádně potom vlastně jdeme na bus a jedeme na hike. Jinak tady na tom ostrově ani nepotřebujete auto, protože ta doprava, vlastně ty autobusy jsou jako fakt spolehlivý, jezdí včas, není to ani drahý. Akorát potřebujete tady tuhle kartičku, abyste to vždycky pípli, protože nemůžete platit kartou. A jinak bez skoro každý tady vlastně bus station máte i vyhřívané sedačky. Dorazili na naše ubytování a dám vám takový menší room tour. Takže takhle to vypadá, je to obrovský, krásná kuchyň, obývák s takovým krásným výhledem. Máme televizi a co tady máme? Máme tady tady potom nahoře máme takovou jenom postel, jenom takhle vlastně na té zemi. A tady ještě máme koupelnu. S výhledem. Takže takhle to vypadá. A my jsme chtěli jít na hike, ale jelikož už je půl čtvrtý, tak budeme asi jenom na nějakou procházku. Jelikož v 6 je už západ, takže to úplně nestíháme, jelikož ta cesta sem trvala fakt jako třeba 3 hodiny. Takže my už jsme zpátky na našem ubytování. Ještě jsem vám chtěla ukázat, protože já jsem tady o tomhle ostrově vůbec nevěděla, ale vlastně v Rossmanu, jestli víte, mají tady tyhle ty masky, ale je to normálně takhle jakoby z té Koreji, s obrázkama z tohohle ostrova. Jsem se to musela vzít, protože prostě, já nevím, mi to přišlo cool. Případně my teď akorát jdeme chillovat do výřivky s maskama. Musím říct, že tady z toho ostrova Jeju jsem vůbec nic neočekávala a je prostě jako unikátní destinace. Je tu docela levno, jsou tady strašně hodní lidi. S angličtinou to úplně se nedorozumíte, musíte mít Google překladač, protože tady fakt jako většinou neumí anglicky skoro vůbec. Pokud jo, tak jsou to třeba jako mladí lidi, ty ještě tak jako anglicky umí, ale jinak jako vůbec. Příroda naprosto nádherná, fakt jako tady v létě to musí být ještě 100krát hezčí, než je to teď. Ale vlastně i ten Tajvan byl strašně super. Mně se hlavně na Tajvanu líbí, že i třeba když jste v tom Taipei, tak máte vlastně město, ale plus máte i vlastně přírodu, jo? Je to prostě tam v těch jakoby horách a je to fakt jako taková krásná kombinace. Takže obě dvě destinace byly naprosto úžasný a asi bych se nemohla vybrat, který bylo lepší, protože každý je něčím výjimečný a jiný. Já doufám, že jste si tady z toho vlogu vzali nějakou inspiraci a že se vám vlog líbil. Takže se mějte krásně, nezapomeňte mi dát like nebo odběr, moc mě to potěší a uvidíme se u dalšího videa.